Seznámení. Seznámení, ačkoliv se to nezdá, je to jeden z nejnáročnějších, komunikačně nejnáročnějších procesů. My tady v Čechách se bohužel seznamovat moc neumíme. Obvykle očekáváme, že to seznámení půjde samo, že to bude příjemné a ještě lépe nějaká náhoda nebo osud nás snese dohromady. A tak vyčkáváme, čekáme. A pokud se neseznámíme nebo se nám nedaří seznámit, tak se vymlouváme na osud. A proč? Protože ono je to vlastně pohodlný, je to příjemný. Nicméně je to taky škoda a bráníme tím sami sobě se seznámit. Ono, jak jsem zmínil, seznámení je jeden z nejnáročnějších, komunikačně nejnáročnější procesů. A my mnohdy potřebujeme překonat sami sebe, odvážit se a trochu zariskovat. Obzvláště z toho mužského pohledu. Velmi málo mužů se tady v Čechách odváží jít oslovit dámu, která je fascinuje na ulici. Což je strašná škoda. My chlapi obvykle chceme být vnímaní jako bojovníci, ale potom už jako nechceme jít bojovat, prostě aby to šlo nějakým způsobem samo. Jenže ono to tak nefunguje. Já jsem přes 14 dny se vracel z Korziky do Itálie a taky jsem se tam postřehl, že tam stojí někde prostě na palubě nějaký 2, tak 13-letý, 14-letý Italové. A kolem těch Italů prošla taková holka, která byla vysoká, štíhlá, měla krásný, dlouhý, vlnitý vlasy a oni samozřejmě si ji hned všimli. A kolem nich procházela, tak do sebe pošťuchovala, něco způsobem, děje, oslovitý. Nicméně oslovitý nešli. A když ta holka se vracela, tak ty kluci už to věděli a jenom tak na ní pokřikli, jako když kolem nich prošla Italiána. Ta holka se na ně podívala, pousmála a pokračovala dál. A trvalo asi 3 nebo 4 sekundy a Italové vyběhli a už tu holku dohnali. A pak už jsem jenom slyšel, jak lámanou angličtinou se s ní snaží dorozumět. Takže pánové, pokud se chcete seznámit, seznámit na ulici je jedna z nejsnadnějších forem seznámení. Tak a pro dámy samozřejmě občas mají takovou mylnou představu, že když přijde nějaký muž, osloví je na ulici, že to bude zřejmě úchyl. Nicméně tenhle ten předsudek opravdu neplatí. Toho muže stojí hodně sil překonání sama sebe, aby šel a oslovil vás. Protože ve většině případů je ten muž opravdu odmítnutý. Jakoby z 10 příkladů 7 řekne se jednorázně ne. A ta věc je, on opravdu dává v sázku svoji hodnotu a mnohdy si myslí, že je nějakým způsobem méně cenný, pokud vy řeknete ne. Nicméně to je strašná škoda. A pro vás, pánové, pokud vidíte nějakou dámu na ulici, vás fascinuje, líbí se vám, tak jděte, oslovte ji. Protože ta dáma vlastně ve skutečnosti za to bude strašně ráda. Vy tím projevíte určitou formu uznání, že vás fascinuje, že vás zaujala. A jak se říká, že žena vám odpustí cokoliv, jenom ne nezájem.